to je poměrně standardní záležitost, jako co děláme, akorát je to ve větším měřítku. Je to freestyle, což je zajímavý. Tenhle projekt je zajímavý tím, že to je jako sranda hlavně a je to pro každýho vlastně taková obohacující zkušenost, protože se prolínají různý světecký bordingu, fotcení, točení a videomappingu dohromady a každý se vlastně vždycky z toho dalšího odvětví i něco odneseme navzájem, takže to je super. Jsou nějaké fragmenty, které se lehce hejbou, ale stojí na místě a přesto přelítává nějaká vlna. Bude to jako nějaká noizová textura, takže tam opravdu nebude takhle brutální kontrast, jo? Takže tobě to bude spíš svítit jako kontinuálně do očí, než že by si přesně dostával jenom takhle ty záblesky. No, specificky je to, že nic nevidíte, takže jezdíme tak trošku po slepu, ale je to hrozně krutý, jak vidíte za mnou, tak prostě překážky, takhle nasvícení jsem nikdy životě neviděl a je to fakt ostrý, co já s tím prostorem a co to dělá s náma, protože já se tady přijdu jenom v nějaký videohře. Ten trik vlastně ještě, když si ti třeba to prko točí ten skate, tak je hrozně těžký to pak jako chytit a vrátit ten trik, takže to není jako, že se na to koukáš očima, ale spíš to děláš opravdu už jako po paměti ten trik. Tam prostě nevidíš vůbec jako povrch nic a pak jenom vidíš tu strukturu těch překážek. Musíš věřit, že to nebude kamínek. Tak projektorů je tady 8. Museli jsme vlastně poměrně krátkém čase přijít na to, jak zmapovat celý skatepark, jak vlastně jako využít geometrii, nebo jak s ní pracovat tak, aby se to dalo vytvořit. No. Vesmírný skateboarding, já jsem to nazval. Hlavně mi přijde jako zajímavý, že to možná asi nikdo ještě nikdy jako neskoušel. Promítáme různý náhodný geometrický obrazce, takže vlastně přesně nikdy nevíme, co budeme ten den dělat a to je na tom nejhezčí. Takže nevíme přesně, co ten každý den budeme dělat. Souhlasím.